to vám štěpcem. Jestli ti to nevadí. Děkuji. Co? Chceš si přesypat? Děkuji. Tak co? Chceš to přesypávat? Co udělám? To nevím, jestli to půjde. Kam šma. Ale tam bylo štěpcem. Pak to štěpcem. Tenka, já mi ještě nevím. Počkej, já udělám tohle. Tady. A ty mi tam přesypeš a pak to vysypem. Tam tam přesypá tohle, jo? Myslíš takhle? Jo. A pak já to vysypu ten čistec, ten štěpec vyčistím. No, ale mě nejde. Já bych ale řekla, že funguje ten štětec nebo co? To je magnetický prášek a ten štětec je magnetický, takže ono ty piliny se na to vlastně usadí a pak se ulpívají na tom, jakoby krému nebo potu. My používám teďka krém, aby to bylo víc vidět. Jo. Pěkný. Skvělé, děkuju moc. Prosím. Můžete namazat trošičku? Oh. Wow.